Čau lidi, tak jsem tady zas a drop-in máme zmáknutý, takže dneska bych se chtěl naučit šavit, anebo popřípadně pub šavit. Tak uvidíme, jdeme na to. Ok lidi, teďka jsem dělal, nebo snažil jsem se dělat šavit teďka asi půl hodiny, hodinu, ani jeden se mi nepoved. Tak jsem šel na trávu, furt mi to nešlo. Furt mi tam padala prostě jenom zadní noha na skate a přední. Takže jsem šel na tu trávu a teďka jsem dělal 3krát po sobě, takže zkusím ještě na trávě. Dobrá změna strategie. Tak čau lidi, dneska jsem tady s mým spolužákem a budeme dělat kameramana. A jdeme vyzkoušet šavit před školou. Počkej, musím dát backa. Tak ti to půjde, cítím to. Dobrý. Ty vole. Zabíječ. Zabíječ. No. Dobrý. Ještě jeden pokus, to se vystřihne. Nejlepší. Vole, hodně dobrý. Palec nahoru. Dejte like. Kamu, nesnáším cigány.